Kdybychom byli ve škole, na tabuli by byl napsán datum 13. srpna 2016. Pro někoho obyčejný víkend, ale pro členy KPKV Brno a pozvané hosty zajímavé a ojedinělé odpoledne. A cože se tu děje? A kde to právě jsme? Jsme v prostorách depa Brno Jih, lidově řečeno Brno Dolní, či jen Dolní. Toto depo bylo budováno od počátku 50. let 20. století. Nejprve bylo tvořeno dřevěnými domky, poté byla vybudována točna, olejárna a na jihu depa uhelné skládky na zbrojení parních lokomotiv. Vzhledem k rozrůstajícímu potenciálu dráhy byla budována další depa v Brně a toto se postupem času přestalo využívat. Na Dolním, jak se lidově říká, se nakonec usídlilo několik firem a klub přátel kovových vozidel z částí své sbírky. To, co právě sledujete, je posun na připravovanou výstavu parních lokomotiv, které má ve sbírce KPKV Brno přímo pan inženýr Jiří Kotas, který je předsedou tohoto klubu. Jura společně s kamarády a členy KPKV připravili toto setkání lokomotiv proto, aby mohla být zdokumentována tato sbírka ještě v předrenovačním stavu. Samozřejmě vyjma ČKD 1435 BS 200, která je plně provozní. Protože máme ještě nějaký ten čas, než se všechny parní dámy seřadí vedle sebe, rád bych vám představil klub přátel kovových vozidel a jeho činnost. KPKV Brno je občanské sdružení příznivců železnice, kteří svou činností napomáhají k uchování a údržbě historických kovových vozidel, především motorové, ale i parní trakce a jejich prezentaci široké veřejnosti. Směr sbírek vozidel ovlivnila hlavně skutečnost, že dobře dostupná ke koupi a zachování byla vozidla z vleček. A tak se během trvání KPKV povedla uchovat celkem velmi zajímavá sbírka právě vlečkových vozidel. Některá tato vozidla jsou už dochována jen v jediném exempláři a KPKV Brno se takových vozidel povedlo zachovat po vícero. Samozřejmě s časovým odstupem se zdařilo zachránit vozidla nejen z vleček, ale i z klasické traťové služby. Posledním takovým přírůstkem byla legendární zamračená. KPKV Brno se podařilo od ČDAS odkoupit 749 254-9, která v současné době podstupuje svoji reinkarnaci v ČMŽO Přerov. Poté bude k vidění nejen na historických vlacích, ale i na vlacích pracovních, díky kterým se KPKV daří finančně nákladné opravy exponátů realizovat. Další provozní vozidla KPKV můžete vidět při různých příležitostech i na akcích občanského sdružení Kroměřížská dráha, provozujícího výletní vlaky na trati Kojetín-Tovačov. Více se o činnosti klubu dozvíte na facebookových stránkách s názvem Klub přátel kovových vozidel či na internetových stránkách www.kpkv.net. Dnešní obsluhu točny provádí Jaroslav Šika. To, že to není vůbec jednoduché, o tom není pochyb. Z úst Jiřího Kotase, kamarádsky Jury, který je od rána v roli strojvůdce a aranžéra výstavy v jedné osobě, zazní jasné povely, kam otočit točnu, aby se parní dámy co nejrychleji seřadily vedle sebe.
Jako první se nám natočně otočí ČKD 1435 CN350. Jedná se o parní lokomotivu vyrobenou pro vlečkový provoz. Její výrobní číslo je 2641. Rok výroby je 1949 a vyrobena byla v závodě Národní podnik Sokolovo ČKD Praha. Z výroby ji koupil či objednal cukrovar Uherské Hradiště, časem se objevila v cukrovaru Vávrovice, aby počátkem 70. let ještě sloužila v cukrovaru Čelechovice na Hané. Klub Přátel kolejových vozidel Brno tuto lokomotivu získal jako nepotřebnou od ČD z pomníku ve Vsetíně a v současné době na ní probíhají renovační práce. Za chvíli se nám natočně představí bezohňová akumulační lokomotiva ČKD 1435 CS40A 918. Její výrobní číslo je 3539 a rok výroby je 1955. Tato akumulační lokomotiva jezdila v Setuze nad Labem a po opravě v Českých Velenicích v roce 1991 nakrátko zavítala do Úžína. Z Úžína ji zachránilo před rotací KPKV Brno a dnes je ve sbírkách tohoto klubu. Její technické parametry jsou tlak 15 atmosfér, maximální rychlost je 40 km za hodinu. Hmotnost vyzbrojené takové lokomotivy je 39 tun. Vyrobeno bylo 20 kusů. A abych nezapomněl, dochovaná je i její o něco mladší sestřička ČKD 1435 CS40A 02 výrobního čísla 3541 roku výroby 1955. Tato lokomotiva dosloužila v ostravsko-karvinských elektrárnách Ostrava Třebovice a je opravena do vystavovatelného stavu. Oba stroje zachránilo KPKV a je k vidění v Telči. Je to jediná parní lokomotiva z sbírek KPKV Brno, která se této akce neúčastnila. Opodál již na místě zůstane akumulační lokomotiva FLC 03-998-201 výrobního čísla 03201 a roku výroby 1988. Tato lokomotiva byla vyrobena v podniku RAF Meiningen a od svého vyrobení jezdila v Setuze Ústí nad Labem. Poté byla s vlečkou předána do správy firmy AVT, odkud ji koupilo KPKV Brno. Jako zajímavost bych uvedl, že se jedná o poslední parní lokomotivu vyrobenou pro Československo. Jako další zajímavost bych uvedl, že má tlak 20 atmosfér. Dalším účastníkem prohlídky bude krokodýl 850 044, který se do prohlídky dostal výjimečně, aby uvolnil místo VSC.
O 850 044 si řekněme jen v krátkosti, že byl vyroben v podniku Československá vagonka Národní podnik Studenka a jeho rok výroby je 1969. A na točnu se nám blíží ČKD 1435 PS200, která je jedinou provozu schopnou zástupkyní parních lokomotiv ze sbírky KPKV Brno. Její oprava probíhala bezmála 4 roky. Její výrobní číslo je 3579 a byla vyrobena v ČKD Praha, Národní podnik Sokolovo, v roce 1954. A abych neopomněl říci, motorový vůz 850 044 jezdil dlouhá léta v Košicích, kde byl také vyřazen a odprodán dotovací společností. V hodině skoro 12. byl krokodýl odkoupen sdružením KPKV Brno a dodnes se s ním můžete setkávat při různých akcích a výstavách. Pokud máte zájem BS-ku či krokodýla využít pro svoji akci, například firemní večírek, výstavy lokomotiv, svatba a další příležitosti, Klub přátel kolových vozidel Brno vám toto přání rád splní. Samozřejmě lze využít přívěsné dobové vozy, které jsou součástí nabídky pro vás. KPKV Brno má dlouholetou zkušenost v tomto směru a lze využít i tzv. Akce na klíč, které jsou s jedním z pilířů propagace a prezentace KPKV Brno. Výtěžek z výše jmenovaných akcí pak putuje na údržbu a zprovoznění vozidel ze sbírkového fondu KPKV Brno. BSK prožila svůj život v cukrovaru Němčice nad Hanou, kde byla hojně využívána. Tato lokomotiva ovšem přežila do dnešních dnů díky shodám mnoha náhod a díky špatně přístupnému terénu pro jejíž rotaci. Nebývá to vždy zvykem, ale tady celá věc skončila jako v pohádce a mašinku díky snaze KPKV Brno můžete vidět na mnoha akcích jako plně provozní. Kéž by tento osud potkalo mnohem více strojů. Takže Jiříka přijíždím teda na prostředí, jo? Za malý okamžik se představí další parní zástupkyně ze sbírek KPKV Brno. Jedná se o ČKD 1435, CP600, výrobního čísla 3243 a roku výroby 1953.
Vyrobena tato lokomotiva byla v Praze v továrně ČKD Národní podnik Sokolovo. Její první jízda po odeslání od výrobce v listopadu 1953 směřovala k majiteli, kterým byly Slovenské uholné baně Prievidza. Jaký byl její další osud, přesně není jisté. Co je ale jisté, že byla na pomníku v Jablunkově návsí a poté byla odprodána do Vítkovických železáren pro uvažovanou expozici. Nakonec ji získalo od železáren KPKV Brno, kde byla zařazena do sbírek těchto průmyslových lokomotiv z ČKD. Perlou sbírek KPKV Brno je Němka 33 032. Tato Němka má výrobní číslo 27 938 a byla vyrobena firmou Henschel v Německu v roce 1944 pro chorvatské válečné dráhy ve zkratce HDŽ. Zde také nesla své první označení 30-017. Po roce 1945 byla převedena pro JŽD a přeznačena na 33 032. Její poslední deponie bylo depo Gračac, kde sloužila jako záloha v případě války. V roce 1991 se ovšem rozhodlo od upuštění těchto válečných záloh a tak se podařilo Eisenbahnmuseu ve Straßhofu tuto Němku odkoupit. Vzhledem k situaci, kolik má muzeum ve Straßhofu sbírkových exponátů, zdařil se prodej soukromé osobě. Pan Hauswald, který se stal majitelem této Němky, ji přivezl nakonec na Slovensko, kde byla dlouhá léta k vidění v areálu MDC Bratislava. Další situaci ale změnil fakt, že MDC Bratislava se podařilo zprovoznit řadu 555.3, takzvanou mazutku, což výrazně ovlivnilo další skutečnosti. U této Němky tak zanikl předpoklad přímého toku financí a zároveň směr pozornosti ke zprovoznění. To také ovlivnilo rozhodnutí MDC i pana Hauswalda tuto Němku prodat. Na tuto skutečnost okamžitě reagoval Jiří Kotas a po úspěšném jednání tuto Němku v roce 2015 odkoupil a v prosinci roku 2015 ji také převezl do Brna. Po důkladném prověření jejího technického stavu si Jiří Kotas rozhodl vynaložit úsilí tuto lokomotivu zprovoznit. Vzhledem k tak objemné a náročné práci bude oprava řešena externí firmou a ne vlastní silou, jako tomu bylo například u BSky, či teď u CN 350, o kterých zde již byla řeč. Oprava Němky započne tímto rokem a je jasné, že bude velmi nákladná. Pokud by vás tato problematika oslovila a chtěli jste pomoci třeba i finanční částkou na opravu této Němky, byli bychom velmi rádi. Na stránkách kpkv.net je uvedené číslo na inženýra Jiřího Kotase, se kterým lze dohodnout veškeré podrobnosti. Jako zdárný a první krok se podařilo tuto Němku 33 032 přihlásit na drážním úřadě, což je pro její zprovoznění zásadní. Dostala číslo 555.0186 a je tak poslední číselnou zástupkyní této řady jak v Čechách, tak i na Slovensku. A než se Němka naaranžuje mezi ostatní parní dámy, nesmím zapomenout jednu velikou zajímavost. Tato Němka nikdy nenesla označení BR52. Pouknutím a krátkým pozdravem se dostáváme do cíle. Lokomotivy budou vyrovnány a prohlídka a focení může začít. Děkuji Dominikovi Šimkovi za poskytnutí všech záběrů a fotek, bez nichž by tento dokument nemohl vzniknout. Prohlédněme si teď fotografie,
A nechme se unést do časů, kdy pára byla neodmyslitelnou součástí železnice. Odjezd M153 nás odváží do bonusových snímků. Nejprve trošku retra. A na závěr pár momentek s těmi, kdo tuto výstavu připravovali. Jako nejmladší zástupce v monterkách byl David Šika. Vedoucího posunu a obsluhy točny se ujal Jaroslav Šika. Přesuvny se ujal náš kolega Petr. Hlavním dokumentaristou a fotografem této výstavy byl Dominik Šimek.
O posun a vytvoření tohoto dokumentu se postaral Milan Koky-Kokštajn. Snímky pro připravovaný dokument o Jiřím Kotasovi natáčel Zdeněk Zbořil. Stálý úsměv na tváři a mnoho přání měl David Kotas. O catering a další dokumentaci se staral Adam Kotas. Strojvedoucí, koordinátor, hlavní pořadatel výstavy a ten, díky kterému jsme se měli na co dívat a kdo je majitelem této sbírky, je předseda KPKV Brno, inženýr Jiří Kotas. Zasunutím Němky zpět do stání se s vámi loučíme. Jsme rádi, že jste si udělali čas a shlédli jste tento dokument o výstavě, která trvala pouhý den. Ale za touto výstavou, aby mohla takto vypadat, jsou roky vytrvalé práce, bezesných nocí, potu, peněz, mnoha náhod a zdraví. A samozřejmě by se neobešla bez podpory kamarádů, přátel a rodiny. Čím více je tato doba hektická, tím více složitější je zprovozňovat a shánět tyto vozidla. I přes mnohá tato úskalí je pro nás největší odměnou zářící oči dětí a váš zájem. Děkujeme.